České republice se nebývale rozmohl nelegální hazard. Nic na tom nemění ani opakované zásahy celní správy. Účinkem se míjejí také uložené pokuty. Ty totiž v drtivé většině případů nejsou hrazeny. Jen v Ústeckém kraji zabavili celníci v uplynulých dnech dalších 25 kusů technických hracích zařízení, takzvaných kvízomatů druhé generace. Výrobci softwaru tohoto zařízení se snaží zakomponovat do této hry různé vědomostní a dovednostní úkoly a tvrdí, že tato zařízení nejsou hazardní hrou ve smyslu zákona o hazardních hrách. Celní správa ovšem zastává stanovisko, že i tato zařízení naplňují znaky hazardní hry. Nelegální hazard přitom bují zejména tam, kde její zastupitelé vyhláškami úplně zakázali. Města, která přistoupila pouze k regulaci hazardu, tento problém neřeší. Absolutní zákaz je nesmysl, protože potom dochází ke vzniku černých heren a tím vlastně je hazard mimo jakoukoliv kontrolu. Takže my jsme volili střední cestu a hazard tady regulujeme. Nepřineslo to ty starosti, kteří mají starostové nebo obce, kde vznikly černé herny. S kýmhletím my jsme se nemuseli potýkat, to si myslím, že je asi taková největší výhoda. A za druhý, že vlastně jsme ten hazard měli pod kontrolou. Legální hazard tak dál přináší do pokladny Havlíčkova Brodu každoročně přibližně 20 milionů korun a provozovatelé dodržují přísné podmínky obecně závazné vyhlášky. My jsme ještě omezili ten počet tak, aby prostě skutečně ten hazard nebyl, jak se říká, na každém kroku. Generální ředitelství cel zadrželo na přelomu března a dubna v 79 hernách dohromady 346 nelegálních kvízomatů druhé generace a zároveň zhruba 750 tisíc korun. Provozovatelé legálních heren ovšem upozorňují, že to je jen špička ledovce a nekonečný boj. Tam, kde v důsledku legislativy nebo prohibičních vyhlášek skončí legální provoz, jsou totiž často ještě ten den navezeny nelegální stroje. Ty se navíc na místa vracejí i po zátazích. Veřejné rozpočty tak přichází o desítky milionů korun a černý hazard roste nebývalým tempem dál.